Honzo, vypadá to, že se podařilo po zimě probudit oba dva fokusy k životu. Jak moc to dalo práci? No, bylo s tím hodně práce, musím poděkovat celému týmu, protože kluci na těch autech nechali ruce a především naše auto prošlo velkou repasí a spoustu komponentů bylo v továrním týmu na repasy, motor, turbo, kompletní hydraulika, všechny ovládací ventily, turba a další komponenty. Ostatní věci jsme dělali u nás, kompletní transmise, tlumiče, všechny čtvrtky, karoserie se opravovala, dávala se dohromady, takový ty drobnosti, které na ní prostě přes sezónu vzniknou a elektroinstalace se revidovala. Té práce bylo opravdu hodně a musím říct, že jsme na ten test jako makali ještě do poslední chvíle. Dá se vůbec na tom autě ještě něco vymýšlet? Nebo už samozřejmě auto není úplně nejnovější, všechno už bylo vymyšlené, ale stále něco ladíte. Dneska to byl inženýr z M-Sportu. Co jste ladili? No, tak vymýšlet se samozřejmě pořád dá něco, ale ne, že bychom vymysleli víc než fabrika, v tomhle smyslu určitě ne, ale přeci jenom český mistrák je velmi specifický, v celé Evropě se nic podobného nejede, tím mám na mysli hlavně povrchy rychlostních zkoušek a tohle auto prostě na to vymyšlené jako úplně nebylo, takže pořád je možnost ho nějakým způsobem posunout, zlepšovat, nejenom na konkrétní povrchy, ale hlavně pro váš pocit, aby se vám prostě dobře jelo, takže my jsme přichystali nějakou evoluci na přední nápravě, mám z toho zatím skvělý pocit. Je to o tom, že při plném vyvěšení a při plné kompresi to teďka mnohem méně mění geometrii. Uvidíme, jak se to osvědčí potom na hrbatém povrchu, ale mám z toho velkou radost a to nás teprve čeká vyzkoušet, protože tady v Bělí na to podmínky nejsou. Tady to bylo o práci s inženýrem, který u obou aut optimalizoval všechny data motorový a kontroloval všechny senzory a dělali jsme palivové mapy, protože jsme přešli na nový benzín. Takže bylo potřeba všechno doladit tak, aby nejenom naše auto, ale i druhý auto určený pro vybranou klientelu bylo špičkově připravené. Honzo, o tobě je známo, že startuješ v českém mistráku, letos to vypadá stejně tak, nicméně vynecháváš pravidelně jednu soutěž, vynecháváš Barumku. Má to souvislost třeba i s těma povrchama, o kterých jsi mluvil, anebo tam je nějaká historická souvislost, proč tam nechci startovat? Tak nemám žádná antipatie k té soutěži nebo k pořadatelům, neexistuje. Je to o tom, že ta soutěž je dlouhá, je to velká Evropa, je asi nejrozbitější z hlediska těch povrchů a především je ekonomicky nesmírně náročná. To znamená, ta soutěž prostě by v našem podání stála dvakrát tolik než jakákoliv jiná soutěž a proto, aby jsme s tímhle vozem, který je tady v Čechách dost exotický, startovali někde třeba 90. To není ani důstojný vůči našim partnerům, takže to je důvod, proč tu soutěž vynecháváme. Obrovská amortizace toho auta tam je, to auto obecně podvozkově v Čechách dost trpí a karoserie, tam by to bylo ještě víc, velice nákladná nebo nejnákladnější a v našem případě bychom startovali někde až na chvostu startovního pole a to opravdu partnerům udělat nechceme. Mně se to auto samozřejmě strašně líbí, já mám tady ty plnotučný VRCčka hrozně rád, ale nepřemýšlíš aspoň chvíli nad tím, že v tom českém mistráku, kde je skoro 20 R5, takže by to chtělo nějakou tu R5-ku? Tak to víte, že bychom to rádi zkusili a třeba na to řada přijde, ale momentálně nás tenhle program naplňuje a pro mě je to obrovská výzva se posouvat v ovládání tohohle auta, hlavně v práci s tímhle autem. Tím, že je to VRC, byť starší, tak těch možností, co se tam všechno dá upravovat, myslím tím teďka parametry, nastavovat je neuvěřitelně moc a to je výzva. Nehledně o tom, že si prostě myslím, že řídit VRC, byť starší, je z pohledu zážitku nejvíc, co můžete zažít. Nemám už potom jako další ambice. Za A nejsem profesionál a je to pro mě v první řadě vášeň a nejdražší koníček. A za B si nemyslím, že můžu zažít něco víc. Má smysl se tě ptát před Valškou, kde by si se chtěl pohybovat? Má smysl se ptát závodníka, jak by chtěl dopadnout na soutěži? No, jsou závodníci, kteří by na tohle asi dokázali odpovědět líp, ale i já závodním srdcem a rád bych byl samozřejmě co nejvejš, ale když se podíváte na konkurenci letošní mistráku, tak ty body budou viset hodně vysoko a bude potřeba z celého týmu i ze sebe vyždímat úplný maximum, aby se člověk dostal na bednu. Takže pro nás výzva, my se na to těšíme, vítáme konkurenci.
českým mistráku a nemůžeme se dočkat. Já ti děkuju, my se budeme těšit. A tohle to byl Honza Dohnal. Reportáž vám přinesla Rally4Now. Výsledky, informace, kalendář, průvodce a navigace zdarma ke stažení z App Store nebo Google Play.